Unicorn University, tenkrát to vlastně byla Unicorn College ještě, jsem se rozhodnul studovat, protože jsem znal Unicorn a dozvěděl jsem se, že bude otvírat svou vysokou školu, že tam bude kladený důraz na spojení praxe a studia. Tak kdo by to řekl, shodou okolností jsem se při škole dostal na part-time do Unicornu, konkrétně do Unicorn Systems, kde jsem dělal práci marketingového editora, takže jsem měl na starosti přípravu novinek na web, přípravu newsletterů. Provázanost Unicornu jako firmy a jako školy hodnotím pozitivně. Je to vlastně, nebo byl to vlastně jeden z těch hlavních důvodů, proč jsem si tu školu vybral. Ať už se to týká studia samotného, kde nás vlastně učili jak klasický vyučující, tak lidi z praxe, přímo z Unicornu nebo z jiných firm. A potom samozřejmě i ta možnost práce jak při škole, tak práce potom dál po škole, kdy jsem v Unicornu pokračoval. Aktuálně pracuji na pozici Operations Manager v rámci Unicorn Vysoké školy, pod kterou vlastně spadá jak Unicorn University, tak Unicorn Publishing, tak Top Gun Academy, vlastně naše interní vzdělávání. A mám tam na starosti zdroje, takže majetek, lidi a především finance. Moje kariérní cesta zpátky na Unicorn University byla trochu klikatá. Po dostudování bakaláře na Unicorn University jsem pokračoval v magisterském studiu. Při škole jsem dál pracoval na part-time v Unicorn Systems a následně po dokončení magisterského studia jsem nastoupil už na plný pracovní úvazek a měl jsem na starosti řízení projektů návrhu grafického uživatelského rozhraní. Po pár letech jsem ještě se vydal na zkušenou mimo Unicorn do oboru gastra a hotelnictví. V rámci rodiny provozujeme v Orlických horách hotel s restaurací a ten jsem asi 6 let vedl a řídil, až letos přišla nabídka zpátky z Unicornu. Já si myslím, že na Unicorn University by měli jít lidi studovat proto, že ta škola pořád nabízí to, co nabízela už od samého začátku. To je to propojení praxe a studia. A především taky ta škola umožňuje velmi flexibilní způsoby studia, což třeba za mě nebylo, ale dneska je možný studovat při práci, ať už v nějaké kombinované formě, tak v plně online formě studia, kdy vlastně člověk nemusí už v dnešní době u některých programů vlastně od zápisu až po promoci do té školy vůbec nikdy přijít. Zvládne všechno vystudovat online, může u toho pracovat, může u toho cestovat, může studovat v angličtině. Takže to jsou věci, které na našem trhu nenabízí žádná jiná škola. Přijďte studovat k nám a uvidíte, že si to nevymýšlím. To mrkne. Ale to tam nedáte.